Takže, ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je to opět velbísek, tady s Ondrou a Bárou, který jdou brát věci. S tím, že co jdem dělat? Jdem jezdit. Jedeme na vánoční výšku. Ondra tady s panem Letíkem, Bára s Kejpinou a já si vypůjčím centu, co nechci, ale nic mi nezbývá, nemáme koně. Takže tak, a já nemám otěže. Kurva, nemůžu mluvit. Krásný jste, tak to řeknu. Nádherný. Bára dotahuje. To bude krásné natáčení, fakt. A držte si odstupy, jo? A doufám, že mě všichni uslyšíte. Lásko, ale tak velký odstup jako zase nemusí být, jo? Ale my jdeme přes vodičku. No, kdo jí to naučil? Já. Škoda, že nemáme víc koní. Protože bychom jeli třeba v 4 lidech. No, jasný. My si to prej obejdem. My prej kalužema nechcem. Ale jako svině. Ne, to není jako, že by si jel špatně, že za to nasrady, jo? Ne, doslova vytočený z nějakého blbýho důvodu, jako že třeba jedem ve 3. To nebo že nejde první. Ale prostě je nasrady. Můžem? No tak ještě ne. Čekáme na Báru. Ne, jakože to bylo na lajta, ještě ne. Centa, pomalu. Ty vole, můj kuň jde trochu shaderem. Dobrý. Klepe se mi šíleně ruka a tenhle kuň nespolupracuje. Pak na téhle cestě, co je pak před náma, budeme cválat asi. To je jak si cválal naposled, ale na druhou stranu, jakože... No, to je jedno. Jo a Báro, my si předáme telefony, nebo já ti předám můj. Když tě třeba schodí, tak to musíme mít zdokumentovaný. Super, to je hezký.
Přestaň. Pášanda, ano. Ty vole, my než se srovnáme. No. Ale to dalo i do zádu. Kdyby něco, tak křič na mě, jo. Nevím, mělo ti to rychle křičnout zpomal, něco na mě zařvi, nevím. Hele, to zní jak kdybych byla já. Ale nemůžu to dělat, že jo? Můžeš. Ne, ale tak zeptat se můžeš. Můžu nacvávat? Papi. Pomalu. Vášan, pomalu. Mít třetího koně jako svýho, tak bych takhle dělala častěji, no ale... Já jsem taky spocená. Ty jsi ho nevzal? Ty jsi ho nevzal? Čekaj, já si vlezu víc do silnic. On tak nevlezu. Tak. Bez spocená. Hele, Ondro, jenom jako bylo by dobrý se držet za, jo? A nebo takhle velký odstupy. Ty vole, to je zas výšťka. Kejpina ta by běžela domů už. Jo, a mě u toho sere kůň. Taky dobrý, ty vole. Zlobí vám to? Ne. To jsou ty naše malý zlovidýlka. Můžeš, Báro, brzdit. Hou, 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 hou. Nepřekážíme? Ty vole? Jo, dobrý. No krásný skokani. Nechceš taky? A ty? Ne, já jsem rád, že neskáču teď. Tak to otočte. V pořádku, žijeme všichni, je to dobrý.
A co? Potřebuješ kouřit? Přestanu kouřit. Jo, že přestaneš kouřit. Jsem čerstvý vzduch tady von. Vy, to je krásný. Vypal jsem zakázka. Já si přestanu kouřit. Měl bys, no. Ten kašel je hrozný. Kuřáku. Taratarato, toto. Centa, ty jsi hrozně spocená. Mám hlad. Pomalu. Báro, bacha, strom. Pomalu. Jasný, dokusej si je. A koník. A krok. O ne, půjdem rovně, ale... Ahoj. Podle mě můj kuň už nedokáže ani chodit. Takže jsem jí unavila. Koukej, jak se plouží. Je úplně krásný počasí. Po dlouhé době jsou zase hezký červánky. Jede auto, jo, tak bacha. No já nevím, prostě blbneme. Uj. Už jsme doma. Bobíci. Tak co, kdo první sleze? Drak se ozývá. Tak asi já, co? Biskyte, máš malou hlavu.